hází ty molotovy. Další. Jaký vol mi to tu furt hází pod nohy. Klasicky. Hej, Tome, ty jsi dětil! Ho nevidím! Hej, vy jsi dělal úplně nasmáli. A tak je to kurva 9-0. Hele, mám tu před sebou nějakého spidera. Tak to jde plantnout. My jsme založit tým, vole. Pro players. Kill your mates. Kurva, co to je za stanoviště? Jděte pro tu bombu. A kdo je ustratil? Dneska se znám to. Bot tě zabil. To je Ultra Stojí, Spider. vole. Počkej, jak ho jsem dal? Počkej, Jak ho jsem dal? Jak ho? WTF? viděli jste to? Jo. Jo, Jak ho sundal? přezeď. Ale tam nebylo ani ukázána zeď, ne? Nebyla právě. Já bych ho dal bán. Dáme mu všichni bán. A já nemám prachy. A Ale to mám Ne, Pojďte, Mara. jděte do prdele. Měl 11 000. Jděte do řitě se na molotovou bán, ta šama. To vám rozkopu prdel. Jo. Pak celá svoje rodinka. Oh shit! Co se děje? Namiluj mě tam pojď. Jsem stál přímo za ním. Mrtka. Já jsem ti zachránil život, Tome. Já vím, že se uleteli já. Tam půjdeš, já jsem přijít. Pampeliška. Jak se mi dá? Co to? Jo, a jsem zase na prvním místě. Jo, čekal má flow. Motherfucker bitch. Bitch. Rage, bitch, teach. Budeš mi mojí tyč. No tak dělej, co pro tebe mám. Jdi do prdele. Hodně ne? Prosím, běžte první, hoši. Já mám 40 HP, nikdo mě trefil. Já mám jenom 47 HP. Kamo. Jsem frajer, co? Nevím. Jsem lepší. Ej, kamo, já nic nevidím, tam nejde nic vidět. Ale já tam Mám ho. máš Ze zadu, kamo, ze zadu. je ze zadu. Však tady nikdo není Stojí na rovně. vidu. Tak byl na tom. Tam kempí a čeká. Dva na sobě. Mám bombu! Tak si s ní prdel, vyči. A teďka mám taky Já jsem už- ti pomohl zabít. Já jsem na to Mám něco vyseděl. pro tebe, Já mám taky už něco pro Já tebe. jsem na tebe seděl. Ej, kde máte tu fajnou pištolku? Tome, běž dopředu, hoši. Ej, to bys můj tak, já jsem na Prdele už. Dávám mám, vlevo! To mi neuvědělo. Jasně, někdy. Jo, mi došly naboje.
Jdi do prdele! Můžu zranit Tomáše? Budeš. Ještě jeden střel. Hej, ono tě to kikne, Vojto. Aha, Ještě jednou si střel. co to za nebyla házet fleši? Hoši, pomoc! Jde mi to asi granáty! A smoky! Já myslím, že můžu. Hoši, já jdu na... Tu pičo se zádu 2. Viděli jste to? Ne. A to bylo jak? Hoši, mám pocit... Na midu přímo 2. Hoši, víte co je divné, že jsme ještě nebyli fízlové. No tam jsou, vevnitř. Tu mě ještě Jo. dali 2. Jo. Tam v rohu. Jo, je tam. No, přesně A tak. otočil jsem tam správně. Přesně tak. Hlavu! Za tebou! Vykazil si nám skore! Ty jsi kokot, ty to kazíš. Já? Vy mi furt házíte granaty a pod prdel rovnou. Tak kupte granáty, hoši. A paralýzer. Já nemám peníze už. Voda. Please, podsadíte. Pasničky, babušky. Prosím, běžte první, hoši, běžte první. Prosím. Co tady bylo házet smouky, aby to No tak, šup, klikni si. How old RGB jeď. Ty jsi How old RGB jeď. Na Ačku je jeden. Kurva, nevím, kdy to je. Jo, nezrabil jsem ho. Ne! Pičo, já ho chtěl kuchnout. Já ho chtěl zabít. Já kuchnu. Já zabít. To je mnohem... A je tu! Kde je? Kde je? Ačko, hned dlouhá. A co je dlouho? Jo, tam. Tome, vlevo, Vojto. Vlevo. Tam, ano. Dobře, jdu tam. Všechno, co se hned zapne. Dva jsou tam. Dva jsou tam. Vojta. Jo, tam, Tome. Ne. Jo. Jeden veteří, za tebou. Vydejte bombu! Tome, vydej tu bombu! Bombu, defuzuje! To nestihne. Dělej! Cebu! No, pěkně. Já jsem první, jak jsem se tam dostal, vole. Tohle mám spocené až kůle na prdeli. Teď mapka otevře, já jsem doma, co děláte? Přeskočilo, ne? Hrozí. Nevystřelil. Я один, что ли? Co? Zreální. Tome, pojďme vzas. Jo, je tu. B. Není tu. B. Já ne. Zezadu. Bečko, honem. Honem. Pěkně. Poslední. Pěkně. Mám pěrdu! A dokonce první. Ne, druhou. Na čtvrtou. Jo. Čekuj můj flow. Já umím i rapovat. Jako moje. Jako co tvoje? Oni už mají 3 boty. Vysexovat psa. Texovat psa. Co má od psa?
Já jsem blbý? Vojto, ty jsi blbý. Jaký Kenya? Oh shit! Motherfucker! Co to bylo? Jsem se leknul dveře. To jsi mi pomohl. Dveře, Vojta. Ještě Já jsem tam. mrtvý. Sob klus teda. Levo, dveře. Bravo. Položené. Jo. Chudák typek vůbec nevěděl, co go má. Proč já fakt tu ještě byl? Co děláš? Tak to nevíš! Dokázal jsem to, plantnu, plantát. Dej mu headu. Pojď Vojto, dej mi headu. Já se tě bojím. Vrať mi to. Kde jsi? Jsi baba. Do Jura první. Ne, ne. Vojto, nemáš koule na to, aby si udělal. Ne, nemám. Sráč. Hoši, já vám ukážu, jak se to hraje. U nás fail je. Jdu do toho po hlavě a někdo mi to hodil flash. Proč jsme všichni na mínu? Nevím. Granát! Hoši, někoho to mám. Dokonce dva? Počkej, já nejsem Tam jdu, Vojto, tam. tam jdu, pomáhám ti, Vojto, tam jdu. Jo, dobře, dobře, dobře. Sorry. Mám 17 HP, blbečci. Co to je, Ačko nebo Bčko? To je Ačko. Bčko. Ačko. Ačko. Prdele, jak tady debil se mi postavil do toho. To jsem byl asi já. Ty vůl. Kajsou. Kurva! Levo! Pičo. Tam je, u auta. Bravo. Blbec to je. Ten debil, to je taky blbec ten Vojta. Mají 3 boty, vole. Vole, on nebyl u auta, chuju. Čo debil? No a ty si mi říkal, Že jsem, já už, že jsem umřel u auta. tak vole, já se ptám, kde je a ty u auta. Sorry. Jsem si takový mrdl, to dát. Komu? Vojtovi. Kterému? To je debil. Komu jinému se tu měli dávat hezky. Tobě. Pičo! Co to furt hází? Je to sere, slepý jsem, kurva, slepý jsem. Tohle jsem čekal lejky. Co to furt hází? Kurva! Mě zabil bot, kamo. Já jsem ho střílel, mě zabil bot normálně, prostě jen tak bot. Když seš lama, budu na Ačku, už je Ačko. Ačko! Ještě přece na A. Já jdu z vrchu. Nebo ze Já jdu midu. Já jdu přes zeď. Pojďte a naběhnem tam na 3, jo? Raz, My už tam dva, aha. Vojto. Jak řekněme, jak mi mohl dát takovou headu. Oni jsou 2. Fuck off! Jenom 2 hráči moje. Utruma, hej, komoli, haho! Vydatí? Můžeš mluvit svým jazykem, svým kmenským řečem. Řeče. Jdi na choja, plias. Gorník, jak. Pojď hlavu, jo. Dobře. Sakuj můj tyč. Lízej můj klíč. Ej, beč. Přeškozná. Takže jdeme na A. A. BCD. C, B. Nice. Hey, my friend, hey. Co to je ej? Ej. Co to je ej? Check with no flow. Tak to vím taky. Jdeme na A. Jo, ej je A. Koko. Nice, my friend. Kus vylízaný vol aspoň jenom jiný. Hard game. Hard game. Také 2 hlavy po sobě. Jo. Ty granáty. Kurva! Mi se sekla hra.
Pojď tam a pomalý kom, pomalu na něj. Ne, penalizace. Co to je pro Jo. Že ho to kiklo. Grenade out. Já Throwing flashbang. poslední kolo. Já jsem tam granát. Tak to neumím. Možná bych měl Spider. A kde jsou? Teď je poslední kolo, tak se Všetci jsem zabil, všetci. Co to Teď bylo? já. Defusing the bomb. I'm defusing the bomb. Kurva. Taky, na půl hodiny. Dělej, plantuj! Dělej! Pane debil, ty jsi kniča? Kdo dostal ten Já. Vole, vyhraná hra úplně. Já jsem spadnul. Ne, jdem. To neleš. By mě urvalo. Jasně pověš, že by si spadl. Mám rank 8. Já jsem na prvním místě. Já taky máme 2 boty, není 3. Já jsem dostal jsem zbraň. Nezahrem? Dám ještě? Ne.